Takže čau lidi, zdraví vás kuchař Kaktus, jo, a dneska si ukážeme, jak připravit kvalitní chleba za, nevím, 2 minutky. Takže začneme. Otevřeme si mlíko. Fakt důležitý je mít tuto zástěru krásnou a tady ty dvě, ty chňapky, jo, to je fakt důležitý, jo. Takže vezmeme si tady takto mlíko, no tak, takhle vypadají ty chňapky, jo. Vezmeme si to mlíko a otevřeme ho, jde to dost těžká s těma chňapkama, nevadí. Vylijem ho tady sem. Tak nějak tolik to bude stačit. Berte to od voka, jo. Akrát víčku, trošku se jim nechce, to nevadí, zavřeme to. Potom to dáme do lednice, teďka se s tím nebudeme zaobírat. A teďka pan kameraman otočí kameru, aby to mě viděla. Ano, přesně tak, to by mohlo být dobré. A dáme toto mlíko, samotné mlíko, hele, dáme to do té trouby, jo. Hodíme to tam. Tak, krásný. Zavřeme to. Počkáme tak 3/4 minutky. Jo, tak 3/4 minutky to je báječný a při nějakých 150 stupních, jo. Teďka pan kameraman dá střih a za chvíli to bude hotový, ano, tak nazdar. Takže 3/4 minutky uběhlo, pro vás to byla asi tak půl sekunda, nevím kolik. A teď se podíváme spolu s kameramanem, jak vypadá náš chlebík. Takže dáme kamerku na troubu krásně, hele, doufám, že tam jde vidět, nevadí. Otevřeme to, tak. No krásný, krásný, krásně se nám to povedlo, hele. Vypadá to krásně. Tento chleba si levně a normálně dobře udělejte doma. Je to vážně lehké, levné, nejlepší, lepší jak z obchodu, je fakt dobrý. Já se s vámi loučím, já kuchař Kaktus, čau, tohle byl můj recept, čau, čau.